Ještě? To je. Oni ti dali určitě nesfouknutelnou, veď? To je. No, bacha na obočí. Tak Etě. Ještě. Pojďte zapálit znovu. Tak ještě jednou, jak vám se jí to líbí, no. Tak ještě ji zatleskáme a ona bude spokojená. Jak to nacvičuje? Musíš blíž? Musíš blíž? Jak to nacvičuje? To je totiž ona tady jednou stála na svíčkou, víš? Mně se spálilo. Tak pozor. Já říkám, paj, prostě úplně černé, jo, pak tam měla A sfoukni. tu- No? No jak sfoukneš tu svíčku? Hezky! Ještě. A už stačí, už to budeme papát. Ještě.